Dobrý den, jsem Anatol Svahilec a vy právě sledujete 2 minuty s Wikipedistou. Čas! Wikipedistický jméno? Tetečka Bednář, čítajte po polsku. Občanský věk? 19 let, 22 dní. Wikipedistický věk? 5 let a 140 dní. Domovský město? Hrdý občan Orlové, okres Karvina. Článek s nejdelším názvem? To vím naprosto přesně, prosím tě, to je kočár biskupa Julia Trojera z Trojersteinu. Jaký funkce na Wikipedii zastáváš a co ty funkce znamenají? Já jsem na Wikipedii správce a já to používám hlavně k řešení vandalismu. Co to je wikipedistický vandalismus? Tak to je záměrné chování k poškození Wikipedie. Kolik hodin týdně na Wikipedii zhruba strávíš? Tak to je mezi 0 a 168. Co na to říká tvoje okolí? Toleruje, leč nechápe. Počet nahraných fotek na Wikimedia Commons? Myslím, že to jde k 5000. V každém případě asi tak ještě půlka toho čeká na svůj čas. Jaká je tvoje fotografická specializace? Já jsem vždycky strašně rád fotil lidi, nebo třeba události, sporty pro Wiki. Teďka s covidem to šlo dost dopryč, ale věřím, že se na to zase vrhnu. Na jakou fotku asi nikdy nezapomeneš? Já si myslím, že to bude fotka z letošního června. Bude to určitě nějaká fotka z Lužic po moravském tornádu. Jaký stereotyp o wikipedistech podle tebe není pravda? Že nejsme jenom banda anonymních nerdů. Jaký stereotyp o wikipedistech je pravda? Jsou to alkoholici. Hostem 2 minut s Wikipedistou byl T. Bednář. Tadeáši, moc díky, že jsi na nás udělal čas. Taky díky, měj se.